Dobrý den. Jak pa se jmenujete? Pojď sem, Margo, pojď sem. Lihni. Já bradlo 817, 817, paní mám, jo? Jste zmokla. Jak padlo tady stojíte, paní nevíte? No, dost. Dost. Já to vidím, jste celá mokrá. Já už jsem to dával operačnímu, tak jsem vyšle další hlídku. Ty vás odvezou domů. Za manželem. Manžel vás hledá. Vy jste mu utekla. A hledá vás. No zaplať. No. No, vzpomněl jsi, že má manželku, tak zaplať pámbu. Ale já jsem vůbec, tam se schovám. No, právě. A kdy, až byste se schovala sem, až když začalo pršet? No. Jo. A vy jste teda byla někde tady? No. Jo. A kam jste chtěla jít? Víte, kam jste chtěla jít, nebo ne? Vybavíte si, kam jste směřovala? Kam jste chtěla jít? Měla jste nějaký cíl? No, zpátky. Zpátky domů jste chtěla? Domů. A teď jste šla kam? Nebo když jste vyšla z domu, tak jste šla kam? Kam jste chtěla jít? Manžel nebyl doma? No. A vy jste chtěla někam jít teda? No. A kam pa jste chtěla jít, to víte? To nevím. To nevíte. Takže jste se pak ocitla tady? No. A pak začalo pršet, tak jste se schovala. Dobrá, tak chvilku ještě vydržte. Jo, přijede sem auto, odvezu vás domů.